Tak vás zdravím u nového videa. Welcome to YouTube. Je tady mokro. Ale prší tam. To je zajímavý. Tam je prší a je tam mokro. Tak. A jdeme konečně za tou stáňou. Ej. Někdy se zastavím, dívám se okolo, dívám se na svět. Někdy se zastavím, dívám se na lidi, je mi fakt špatně. Někdy se zastavím, dívám se, jestli se země koule točí správně. Někdy se zastavím, dívám se na lidi a vidím právě. Teď nemluvím o holkách, co žerou, pak jsou tlustý, no a breče, jak vypadaj. Mluvím o klucích z ulice, co nemají na výběr, no tak to posílaj. Nechápě mě špatně, nejsem to já jsem měl to štěstí, ale spoustu jich znám, klukům držím pěstě. Mluvím o klucích, co odešli brzo, s náma už nejsou, ztratili cestu. Ať jsou to drogy, ať je to piko, nebo už jim to dál nešlo. Ty kluci ze zadní lavice, co seděli, měli svůj plán. Kluci už s náma teď nejsou, takovej jsme stát. Někdy se zastavím, dívám se okolo, dívám se na svět. Někdy se zastavím, dívám se okolo, dívám se na svět. Někdy se zastavím, dívám se, jestli se ze mě koule točí správně. Občas si sednu a přemýšlím nad lidma, přestanu pracovat. Vypiju flašku, pak přemýšlím, chtěl bych to zachovat. Zastavit, chtěl bych mít školu pro lidi, co neumí plnit jen rozkazy. Protože mají plnou hlavu svejch, chtěl bych je prosadit. Chtěl bych, aby nepsali testy z češtiny, spíš bych chtěl, ať už jsou volný. Taky jsem si prošel, nešlo to, musel jsem utíct. Zrhnul jsem ze školy pryč, tečil jak jsem chtěl a mám se fakt líp. Ale není to za free, zeptej se mý holky, ví jak to bolí. Zeptej se mý máme, když s batohem na zádech odešel milionkrát. Nemohl zbavit se představit, že budu mít to, co teď mám. I když furt nemám to, co jsem chtěl, jsem tomu blíž a vidím nakonec. Už znám tu cestu, tak makám každý den, vím, že klíče práce. Zeptej se cigána z Todilky Hood 2016, ej. Zeptej se mrtky, co mi řekla, když jsem jí vracel koupený učebnice. Nebudeš nic, ok, nezlobím se, vím, že jsme v České republice. Tak jdeme tam, já to vypnu a budeme jenom kecat. Takže Stáňa řekne teďka pozdrav úplně přesně. A zas blbě. Řekni to, jak to má být. Není, tak ještě jednou. To si já není, to říkám, já si půl 40. Tyhle. Tak počkej, začíná to na ne. Není to ahoj, ale je to? No, a teď to vidí celý a... No, díky bohu. Ty nemáš nic na sebe.